člověk si může někoho přemyslet a někoho odmyslet. Člověk si přemyslí třeba Kojnou, anebo Ponocného a odmyslí si, dejme tomu, Zubaře a profesora deskriptivní geometrie. Nastolí si tak pomyslnou harmonii a kýžený řád. Jednoho dne zjistí, že Kojná snad byla, ale Zubař, že je. Svého Ponocného už zaslechnout nemůže, ale současně nemůže přeslechnout svého profesora, který mu po desáté a marně vykládá, že mez stínu vrženého je vrženým stínem meze stínu vlastního. Mez. Františku povídám, vysvětli mi to. František, to byl spolužák. Povídám, vysvětli mi to, nebo rupnu. Podívej se, povídá František, jablko. Tady je stín. Ten stín je na něm. Proto je to jeho vlastní stín. Tady vedle je taky stín, ten není na něm, ten je na stole. Je na stole, co je na stole? Vržený. Čím tím jablkem? Ten vlastní stín má okraj, tedy mez. Vržený taky. A ta mez toho vrženého je vrženým stínem té meze toho vlastního. Františku povídám, to je složitá poučka. Doufejme, že platí jenom v geometrii a že v životě už se s ním nepotkáme. Neuvažuj, povídá František, a snaž se to pochopit. Geometrii máme zítra a na život máš čas. Znal jsem ho 12 nebo 13 let. Od našich 6 let až k naší maturitě 13 let. Rok za rokem, den za dnem, hodinu za hodinu. Kromě těch několika hodin náboženství, kdy jsme se rozcházeli, ne snad názorově, ale fakticky, on měl náboženství jinde. A jindy. A jiné. A marně tátu po jeho podobě, pohybech a chůzi. Pak padl stín. Hlubší všech stínů, které kdy na koho padly. Stín vržen. Vržený z čista jasna, nejen proti duchu pouček, ale proti duchu života vůbec. Stín vržený s takovou silou, prudkostí a zlobou, že smazal ty oči, ty ruce, ta gesta, ten krok. Geometrii máme zítra a na život máš čas. Snaž se to pochopit. Pochopil jsem tu poučku. Poučky se dají pochopit. Poučky vypadají složité, ale život složitý je. Jablko má malý stín, ten vlastní i ten vržený. Jabloň už větší. V jejím vrženém stínu může odpočívat i vícečlenná rodina. Ale když se dívám na mez toho stínu, který tenkrát pad, a když vidím, jak daleko, hluboko tato mez sahá, říkám si, kudy? Kudy asi, kterými nezbadatelnými končinami vesmíru nebo člověka vedla tenkrát mez stínu vlastního? A komu nebo čemu, že ten stín byl vůbec vlastní?